Množiny se v matematice vyskytují opravdu na každém rohu, takže je záhodno jim rozumět. A napřed si zkusíme tak nějak říct, co to vůbec je. Nebudeme si zde říkat žádnou formální definici, ale spíš tak, abyste si to vysomně představit. Jedná se o nějaký souhrn prvků, o neuspořádaný souhrn prvků a důležité je, že ty prvky by měly být různé. Když si představíme, že máme nějaký obrovský pytel a v tom nějaké prvky, a v matematice se budeme bavit o číslech, ale uvědomte si, že těmi prvky může být opravdu cokoliv. A máme nějaký takovýto pytel a tam máme ty čísla, takže nás nezajímá, kde je jaké číslo. Můžete si to představit, že to jsou nějaké objekty a jenom jste jim dali nějaká pořadová čísla, abyste byli schopni rozlišit. Nebo ne nutně pořadová, prostě čísla. Máme tady třeba jedničku, dvojku, trojku, sedmičku. A tuto množinu bychom zapsali... Vždycky se množina zapisuje pomocí složených závorek a prvky se oddělují čárkami, buď čárkami nebo středníky. 1, 2, 3, 7. No, pokud... Nebo jak jsem na začátku řekl, nezáleží na tom, jak ty prvky tam jsou uspořádané, takže pokud to nějak ty předměty třeba pospřázíte nebo tak, tak se jedná pořád o stejnou množinu. Číselně si to můžeme představit tak, že ty čísla popřázíme, takže tady bude třeba 2, 7, 1, 3 a jedná se pořád o stejnou množinu. Tyto dva zápisy, 1, 2, 3, 7, 2, 7, 1, 3, to jsou pořád ty stejné množiny. A já jsem na začátku řekl, že by se tady neměly vyskytovat, že v množině by se neměly vyskytovat dva stejné objekty, ale i pokud třeba bychom měli příklad, kde by tam byly, třeba tady si napíšem ještě jednu trojku, ještě jednu sedmičku, tak tam pořád se jedná o stejnou množinu. Takže tuto množinu, kterou se zabýváme, můžeme klidně zapsat jako množina čísel 1, 7, 7, 2 sedmičky, 2 trojky, 1 dvojka. Je to pořád to stejné. Pořád to stejné. No a ty množiny nemusí být jenom konečné, jako v tomto případě, ale můžou být i nekonečné. Takže ten zápis množiny pomocí výčtu, jak jsme tady 1, 7, 7 a tak dále, není vždycky úplně nejlepší. Množinu se zapsat také pomocí takzvané charakteristické vlastnosti. Co to je? Napřed řekneme, o které prvky se zajímáme. Musíme udat nějakou univerzální, nějakou obecnou množinu, nebo to říká se tomu základní množina nebo univerzální množina. Z čeho prostě vybíráme? Třeba tady se zabýváme čísly, konkrétně celými čísly. Takže bychom řekli, že se zajímáme o ty prvky se značí x většinou o celá čísla a tomu se říká základní nebo univerzální základní množina. No a teď musíme udat nějakou vlastnost, kterou jednak splňují všechny prvky té množiny, ale také je důležité, že ji nesplňují žádné prvky, které tam nejsou. Tady by to bylo docela těžké něco takové vymyslet, 1, 2, 3, 7, co by to mohlo být, ale když si tu množinu trochu upravíme, třeba přidáme čtverku, pětku a šestku. Takže máme zde všechny čísla od 1 do 7. Aspoň doufám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Všechna tato čísla tady jsou. Tak teď můžeme říct, že všechny prvky té množiny mají vlastnost a mají vlastnost, že jsou větší nebo rovný 1 a menší nebo rovný 7. Takže toto je vlastnost. Vlastnost, kterou mají všechny tyto prvky a žádné jiné prvky nemají. No, ne vždycky je to tak jednoduché, jako v tomto případě. Ukažme si, no, máme-li třeba množinu čísel 1, 4, 9, 16 a 25
a chtěli bychom ji zapsat pomocí charakteristické vlastnosti. Tak, první, čeho si všimneme, asi je, že to jsou kvadráty přirozených čísel. Tak, jednička je jedna na druhou, čtverka je dvě na druhou, devítka je tři na druhou, 16 je čtyři na druhou a 25 je pět na druhou. Tak, chceme to zapsat pomocí charakteristické vlastnosti, takže začneme tou základní množinou. Základní množina, všechna tato čísla jsou, určitě jsou reálná, ale snažím se pokročit co nejdál, protože to by pak nemuselo stačit. Jsou celá, to už by mohlo stačit, ale můžeme popojít ještě dál, vidíme, že všechny čísla 1, 4, 9, 16, 25 jsou určitě přirozená, takže můžeme klidně napsat, že se zabýváme přirozenými čísly a teď musíme přijít na tu charakteristickou vlastnost. No, my jsme si tady, všimli jsme si, že splňují ten tvar, že to je druhá mocnina nějakého celého čísla, takže napíšeme, že x má tvar k na druhou. No, ale to k na druhou nemůže být libovolné. Rozhodně to musí být nějaké celé číslo, ale nejen tak libovolné celé číslo. Musí být od 1 do 5, takže podobně jako jsme tady psali, že x je mezi jedničkou a sedmičkou takto, tak můžeme napsat zde, možná to napíšu na další řádek. K je větší nebo rovno 1, ale zase menší nebo rovno 5. No. A jsme hotovi. Toto je zápis pomocí charakteristické vlastnosti. Káčko nabývá hodno, má to být celé číslo a od 1 do 5, 1, 2, 3, 4, 5. A x bude k na druhou, 1 na druhou je 1, 2 na druhou 4, až 5 na druhou bude 25. Tak. Teď bych chtěl ukázat nějaké základní vztahy mezi množinami, které můžou nastat. S jedním už, jeden už jsme tady viděli, to je rovnost. Tyto dvě množiny jsou rovné. A tady zase. Tyto množiny jsou si tak, mezi nimi je taky rovnost, takže pokud přidáme nějaký prvek, který už tam je, čili nějaké, jsou tam nějaké duplicity, nebo ty prvky pospřádíme, množiny jsou pořád rovné. Množiny jsou si pořád rovny. Ale existuje jeden vztah, který je o něco složitější a tomu se říká inkluze. Nakreslím si tady nějakou novou množinu a dáme si tady zase nějaké prvky 1, 2, 3, 4 třeba. A tu množinu nazveme jako A. Teď. Každá množina má mnoho různých podmnožin. A podmnožina to je taková množina, která obsahuje jenom prvky z té množiny, které to má být podmnožina. Tak abych to trochu jasněji. Máme-li množinu, která obsahuje tyto dva prvky. Množina B obsahuje jedničku, dvojku. A jednička, dvojka jsou zároveň prvky A. Čili všechny prvky množiny B jsou zároveň prvky množiny A. Pak B je podmnožinou A. A obvykle se to píše B je podmnožinou. Tato značka znamená, že B může být i rovno A. Takže pokud by třeba B zahrnovalo všechny prvky 1, 2, 3, 4, tak i tak by to byla podmnožina A. Naopak, takováto značka, té se říká ostrá inkluze, tak tam B nesmí být celá ta množina A, může to být třeba 1, 2 a 3, ale ne už 1, 2, 3, 4. Tak, tomuto vztahu se teď říká inkluze a o množině B říkáme, že je podmnožina množiny A. Operace s množinami. Tak, začneme, nebo když máme dvě množiny, oni se můžou nějak z části překrývat. A asi to dáme trochu konkrétnější. Třeba množina A a množina B. Množina A bude mít prvky 1, 2 a 3 a množina B bude mít prvky 2, 4, 6. Takže množiny A a B mají jeden společný prvek, je to 2.
Jedna operace popisuje právě prvky, které mají společné, a tomu se říká průnik množin. Průnik množin se zapisuje A, průnik B. Zapamatovat si tuto značku není takový problém, protože jsou to prvky, které jsou množiny A a současně množiny B. A tento znak Ačko docela připomíná, takže nebude problém zapamatovat. A a současně B jsou tedy všechny prvky, které jsou množiny A a současně množiny B. Což je v našem případě jenom dvojka. Pouze dvojka. Operace sjednocení se značí obráceně A sjednocenost B. A to jsou všechny prvky, které jsou buď v A nebo v B. Čili všechny prvky, které jsou buď v A nebo v B. To bude jednička, dvojka, trojka, čtverka a šestka. Operace opačná, inverzní k sjednocení. Opačná k sjednocení je odečtení, můžeme množiny odčítat, nakreslím proto nový obrázek. Množinu A, množina B, množina B. Pokud odečteme od množiny A množinu B, znamená to, že ta množina, která nám vznikne, bude mít všechny prvky, které byly v Ačku, kromě těch, které jsou i v Bčku. Takže pokud zase vezmeme ty stejné množiny, A má prvky 1, 2, 3 a B má prvky 2, 4, 6, tak výsledek odečtení, pokud budeme odčítat A méně B, tak výsledkem budou množina všech prvků A, které nejsou v B, čili jednička a trojka. Jednička a trojka. Jinak by to dopadlo, kdybychom odčítali množinu A od množiny B, takže B méně A by byly tyto prvky, čtverka a šestka. Čtverka a šestka. Tak. A s odčítáním množin souvisí doplněk. Pojem doplněk množiny. Představte si, že máte nějakou velkou množinu A a její podmnožinou je množina B. Takže B je podmnožina A. Pak jako doplněk množiny B v množině A značíme všechny prvky, které nejsou v B, ale jsou v A. Takže doplněk se značí takto. A ještě, že v množině A, takže doplněk množiny B v množině A by byly tyto všechny prvky, které nejsou v B, které jsou v A, ale nejsou v B. Všechny tyto prvky. Tak. Ale je důležité si uvědomit, že o doplňku můžeme mluvit jenom v případě, že ta množina B je opravdu podmnožinou A. Takže pokud platí tohle, B podmnožinou A, tak pak doplněk je roven tomu, o čem jsme právě mluvili, o rozdílu. Jsou to všechny prvky A, kromě těch, které jsou současně prvky množiny B. Takže doplněk je není nic jiného jako rozdíl množin, ale pouze za předpokladu, že ta množina, kterou odčítáme, je podmnožinou množiny, od které odčítáme. Pouze takto. A občas ani neudáváme tu množinu A, pokud je zřejmé, že třeba mluvíme o všech reálných číslech nebo tak. Máme třeba všechna reálná nezáporná čísla, čili kladná nebo nula. A kdybychom měli množinu všech reálných čísel, tak doplňkem množiny všech nezáporných čísel pak budou všechna reálná čísla záporná.
že na reálná čísla záporná. Takže třeba když to rozumím jak takto, tady budou reálná čísla záporná. A doplňkem množiny reálných čísel, doplňkem množiny nezáporných reálných čísel, množiny reálných čísel, budou všechna záporná čísla. A tento, tady je vidět, proč se používá tato značka, která se někdy používá, jako která někdy značí třeba negaci, je právě proto, že to jsou právě všechny ostatní prvky, takže pokud bychom vzali doplňku, tak dostaneme zase tu původní množinu. Jo? Pokud máme doplněk množiny nezáporných čísel, tato část. A vezmeme, nebo toto jsou všechna, pardon, tak, toto jsou všechna nezáporná čísla, takže její doplněk jsou všechna záporná čísla, tato část. A teď uděláme její doplněk. Dáme tady další čárku, možná bychom to mohli dát ještě do závorky. Tak to bude doplněk, tak je to stejné jako doplněk všech záporných čísel. A to jsou všechna nezáporná čísla. Čili R plus 0. Takže pokud děláme doplněk doplňku, tak dostaneme původní množinu R plus 0.